Dobrý večer. Dovolte mi, abych vás přivítala na showroomu v Žitenické. Já jsem ráda, že jste se tady sešli v tak hojném počtu. Dnešní večer se ponese ve znamení výborného jídla, konkrétně masových specialit, protože už za okamžik začne kurz vaření. Takže máte teda flírovaný flank steak s nakládanýma cibulkama, trošku balsamikového octa. Já vám přeju dobrou chuť. Takže jsme si připravili panenku vepřovou s pošírovanou mrkví gorgonzolou omáčku. Já vám přeju dobrou chuť. Takže tímto bych dnešní kurz ukončil, já vám moc děkuji za přízeň, budu se těšit u dalšího vaření s firmou elektro.cz.com, mějte se moc krásně, dobrou noc a nashledanou. elektro.cz.com, od výběru spotřebičů po výrobu celé kuchyně. elektro.cz.com, váš specialista nejen na spotřebiče.